Takže vidíme úvodní záběry z nového ročníku NBA basketbalu od EA Sports NBA Live 07. A já, protože basketu sám moc nerozumím, tak jsem si pozval skutečného experta numero uno přes basketbal v redakci Lukáše Codra. Čau Lukáši. Respekt. Ale jak ty se k tomu basketu vlastně dostal? No, to je naprosto jednoduché. Já jsem expert, protože jsem studoval v Orlandu. A jednou jsem viděl Shaquille O'Neala na vlastní oči. Dokonce? No tak ty jo, tak to se znáš z celebrity. Musel jsem hodně zaklonit hlavu teda. No každopádně, prosím tě, vysvětli mi, tady dojedou ty parádičky a co je, prosím tě, tohle, on je tam sám? To je trénink. Tady si prostě na prázdném hřišti můžeš vyzkoušet různý typy hodů, jo? Takže takhle trojkovej hod z dálky, pak tam máš smeč, přes hlavu. Frajeřinky prostě. No ani ne tak frajeřinky, on se to docela hodí, jo? Protože zase, když se ti tam pak dole objeví obrana, jo? A třeba nestihneš jako navihnout na ten koš zepředu, dostaneš se pod něj, tak to musíš házet přes hlavu. Ale a teď jsou tam dva člověče, mu tam vlastně... Tohle už je jeden na jednoho, jo, takhle, tady si trénuješ právě ty obrany, útoky a to prosmíknutí. Mm-hmm. No to funguje docela jednoduše, jo. Stejně jako v minulém dílu prostě podržíš, jo, speciální klávesu, dáš nějakou směrovku a on tam začne dělat prostě ty různý fejky a otočky. Ty jsi říkal v minulém díle, jaký jsou teda změny, ale oproti tomu minulému dílu? V podstatě nic moc, no, ještě jako... Jo, až takhle. Takže jako nový statistiky a nový soupisky. Statistiky, trošičku je tam vylepšený ten dynasty, jako to obecně trošičku zábavnější, ale tohle jako je jeden z málo sportů, který fakt můžou hrát i začátečníci, protože když si sedneš k FIFA, NHLku, máš problém. Jo, ale tady prostě s NBA Live, tam to jde, jo, a navíc je tam spousta miniher, jako třeba tady prostě smečovací prostě soutěž. A to hrajou dva jako najednou teďka? Ne? To hrajou dva najednou, můžou to hrát dva proti sobě živý a to hrajou jeden proti počítači, jo, a tam záleží na tom prostě ve správném pořadí mačka ty čudlíky v správně pouště, jo, teďka mě třeba, já jsem v levelu nevyšel, takhle samozřejmě se hodnotí i variabilita, jo. A prostě jsem udělal dvakrát ten samej a musel výbory. Tohle už je zápas. A je tady dobrý, že tady jsou i jako výběry z různých her. Takže já teďka hraju proti současným LA Lakers s výběrem z 80. let. A já ti dám malý kvíz, dali pak víc, kdo to byl Magic Johnson. Člověče, to byl nějaký ten, co pak měl nějakou tu nemoc, ne? Takový to HIV, nebo jak se to... No, to měl, on měl HIV, teďka tamhle za chvilku bude, za chvilku, no, teď je u míče. Ale ještě nemá teďka HIV. Teď ještě nemá, nebo aspoň o tom neví. Jo, jo, tak. Takže tam bohužel není něco jako speciální útok, že by plival a kousal ty ostatní hráče. To bylo trošku už takový drsnější, mi přijde. Dobře, to jsou nemístní vtipy, ale... Já se musím říct, to ovládání je strašně intuitivní, prostě můžou to hrát i začátečníci, samozřejmě kdo je pokročilej, tak... Takže i já bych to zvládnul, jako, i ty bys to zvládnul a zvládnul bys klidně za těch pětiminutových čtvrtinách nastřídat 50 bodů. Jenom se prostě neorientuju, ale ty hrají za černý nebo za bílý? Ne, těžko říct, hele, já jako jsem bílej, ale vlastně černý. Ale já bych to nerozváděl ještě, aby nás někdo třeba jako necháme to být, jdeme dál. Takže teďka on, hele, to je trestný hod, že jo? Trestný hod, přesně tak. Tak to bych se v podstatě na tom NBA už není moc co ukazovat, samozřejmě tam sezóna a tak, ale jako já si myslím, že je docela zábavný a jak říkám, je strašně přístupný je pro nováčky. Tak díky Lukáši. Není záč a ještě jednou respekt.